Já jsem Gandalf a mám na celém světě největší tyč. A nemluvím o ty, co mám teďko v ruce, to si piš. No jo, ale kde je Frodo? Ten vždycky tak krásně obdivuje mou tyč. Frodo? Ano, Hagrid. Počkat, cože? Chtěl jsem říct brumbále? A mám toho dost. Jseš mrtvej. Pán dal doby mu meč. Doby volný. Tak, když se spolu ty dva tak zabavili, dáme trojku. Hermiona, Rone. Ale Harry, Snape se kouká. Jen pokračujte. 10 bodů pro Nebelvír. Snape, ty to kazíš. Já se nudím a nemám co dělat. Já mám nápad. Voldemortíku? Blbečku. Dobře, budu dělat, jsem to neslyšel, Voldy. Ale mám takovou challenge, jo? Takže kdo se první jazykem dotkne svýho nosu, vyhrál. Ach jo. Povedlo se mi to, Voldy. Já jsem se dotkl svýho nosu. Já mám tak rád svůj nos. Kde je můj nos? Říkal tu někdo Rum? Ron? Ne, Rum. Ron! Rone, vezmeš si mě? Ron! Mužem a ženou, tímto prohlašuji já vás. Nevěstu polipte. A tak spolu žili šťastně a retardovaně. Jako Jack a Rum. Yeah! Napište mi do komentářů, co na tohle nejretardovanější video říkáte. Jestli se vám líbilo, jestli byste chtěli někdy vůbec nějaký další díl. A uvidíme se v dalším videu. Takže zatím ahoj.